Takže co vytvořit z dalšího vera dneska? Si dáme zápas Litvínov proti Spartě. Já jsem hrál za Litvínov. Promiňte, že tak dlouho nevyšlo video, 3 měsíce, 2. Nemohl jsem najít tablet, takže takhle. Vlastně ten zápas se hraje dneska, asi od 2. A jestli jste slyšeli o tom úmrtí na hokeji, jak mě taky celkem zajímalo. Už jsme tady v O2 aréně a budu vám to asi komentovat. Takže Sukel na Buly. Sukel prohrává Buly Kempí. Buchtele. Zile. Sukel. Stále Sukel. Nahrává dozadu na Koblasu a Koblasa nedává střelu. Demel. Sukel, Demel. Kudrna, Demel. Zile. Demel. Kudrna, Zile. Demel. Bum, nic. Sukel. Koblasa. Irving. Forman. Stále Forman. Patrik Demel. Kudra. Koblasa. Nahrává na Sukela, ale Sukel nestihl zakončit. Myslím, že se ta přihrávka ani nedostala Forman. Zeman. Zajíček podržel. Zile. Ty vole. Tady byla nepřesná nahrávka na Buchteleho. No, měla být na někoho jiného. Zile. David Kaše. Stále David Kaše střílí a nic. Ondra Kaše. Ty vole. Stále Ondra Kaše. Běží za bránu. Tak rozdělat nebudem. Jsem dozadu. Ty vole. Ale byl tady faul. Myslím na Buchteleho. Ano, tady Buchtele fauloval na podrážení. Podíváme se. Jan Buchtele. Má 47 Sparty. Ani nevím. Sukel na Buly. Sukel prohrává Buly opět. Tady nevím, kdo chytá teďka u nich. Sukel. Ne. Ty vole. Norák. Jsme v háju. Jsme v háju. Dobrý. Šalda. Sukel, ten Šalda už to nehraje. Sukel. Koblasa. Úplně jinam. No, úplně ne, no ale trochu jinam. Šalda. Zeman, Koblasa. Zeman. Bum. Nic. Horák. Tady nevím, kdo mám. Ano, Koblasa. Zeman. Stále Zeman. Nahrává na Koblasu a ten na Sukela a ten nedává. Jsem měl dřív střílet. Nevím, jestli bych to stihl. Je. Ty Kirk na Buly. Kirk vyhrává Buly Čučmaniaks. Abdul. Kirk? Ne, Kirk. Jaks. Abdul, stále Abdul.
jede dopředu, nahrávaná válka, Valek pod sebe, na Jakse, ten opí chlupuk na Čučmana, Jaks, Čučman, střela, blokovaná. Stále Čučman si přebral puk, Valek, Jaks, Valek, a tady byla chyba, Horák může jít dopředu. A tady neúspěšně dozadu ještě nahrál. První třetina končí za stavu 0-0. Jdeme na další celkem zajímavý zápas. Vlastně 0-0 stále. Sukal vyhrává voly. Zase Demel, Kudrna. Stále Kudrna. Nahrává dozadu na Zilého. Kudrna. A tady jsem to věděl, že nebude přesná. Koblasa Zile. Demel. Kudrna. Ty vole. Koblasa nedává na toho Kováře, ale teďka se rozjíždí Irving, Forman. Tohle vypadá špatně pro Litvínov, ale Tomek zachránil tuhle situaci. Sukel na Bully. Sukel prohrává Bully, jo. Ale Koblasa vzal puk a jede dopředu. Tady to vypadá na neúspěšnou akci. Ale Kudrna, možná bude úspěšná. Kempný, stále Kempný. Forman, myslím, jo, Forman. Neumann, Kempný. Ty vole. Dobrý, chytej. Dobrý, Tomek hezky podržel Demel. Na Buchtelevou špatná přihrávka, Forman nestřela a nic. Fuj, tady naštěstí Tomek vychytala Tomek normální boss. Demel hlava, stále hlava. A jdem do bitky. A ne. No tak máme po Demelovi, ty vole, hurá. Patrik Demel proti Mozíkovi. Jak to dopadne, nevím. Máme tady takovou menší hezkou bitku. Tak, hele, zatím to vypadá hůř pro Mozíka a Patrik Demel vyhrál tu bitku, ty vole, ještě se o něj přerazil. Takhle se tady uděláme něco s ručičkama, Patrik Demel jde pryč ze hry. Minus Patrik Demel, jsem to říkal. Jsem se neměl jít trvat. A co bych pro vás neudělal. Kirk na Bully. Kirk vyhrává Bully, Šalda. Kirk. Zeman, Kirk střílí a skoro gól. Tohle byl fakt blízko. Abdul. Šalda. Zeman. Šalda. Zeman. Bum. Ty vole. Zeman, hele. Jdeme to po lajně, levý. Stále Abdul. Šalda, bum. Ty vole. Lověn. Konečný. A ten dá gol. Dobrý, Tomek podržel Šalda. Ty vole. Ten to postral a teď nevím, kdo hrál. Lověn, malý gol. Šalda. Ty vole. Konečný. Kirk. Válek. Kirk. Kousal. Lověn. Nevidím na to Krejčík. Němeček. Ty vole. Tomek podržel. Zázračným zázrakem. Zakrokem. To je asi jedno. Fuj. Útok číslo 1. Sukel na Bully. Prohrál Bully, ale Kobla se tam zase vzal puk.
Koblasa může dopředu. Koblasa, stále Koblasa. Dobrý. Koblasa ještě. Sukel. Ne! Ty vole, on to mohl ještě dorážet, ale to už by bylo pozdě. No, nevadí. Sukel vyhrál body, Zile, Zeman, Sukel. Nahrává dozadu na Zemana, ty vole, Zile to posral. A Forman může dopředu. Dále Forman. Buchtala, nic. Irving, Buchtala, nic. Koblasa, Sukel, nahrává na Kudrnu. Kudrna na Sukela. Sukel, otočka, boom, nic. Koblasa, nahrává na Zemana, Zeman Vomanťák sobě, ten dává znova na Koblasu, ten na Zemana, ten na Zileho, ten na Koblasu, Zeman, Koblasa, Zile, bum, ty vole, Kudrno, Kemplín, Buchtele, a jsme v háji, čulte, Buchtelera, Forman, nic, hele, Sukel, Sapek se tam asi jebl. Jsem měl udla nějaký trik. Ty vole, to byla hezká rána. Mohlo jít do šibenice, klidně. Bylo hodně větej. No dost. David Kaša na buli. David prohraje buli. Kempný, konečný. Kempný. Válek vzal puk. To byl asi Irving, ano, Irving. Kaše, Zile, Zeman. Válek. Válek. Ne, ty vole, Kempný. Kaše se musí vracet. Zile, Kaše. David Kaše. Ty vole, Kovář chytá. To byl Kaše, promiňte, že jsem teďka zapomněl trošku komentovat. 7 minutek v té hře do konce. Okay. Celkem nejzápas jako 0 gólů, ale zajímavý. To si musím uznat. Já jdu... Nehrál naplno, pak jsem před chvilkou vstával. Ani snídaní! To, co tam Tomek tvoří, jak? Kaše, Ondra, nahrává na Davida, bum, nic! Kaše, Ondra, Čučman, Jax, nic! Kovář chytá. Že ty vole, zavražděte mě. On nedá gól. Sukel vyhrál na Čučmana, ten na Jaxe, na Sukela, bum, ty vole, tyčka. No ne, já nevím, ale bylo to hned vedle, nebylo to tak daleko od brány. Forman, stále Forman, jak mu brání. Forman. Němeček, Nejman, a teď na někdo ani vystřelil. Ty vole! Já jsem debil. Jakub Krejčí dává gol plus Tomek si dal vlastně nějaká... Ty vole. Sukel. Teďka možná nebudu komentovat, protože se budu hodně soustředit, jo. Tak, když se k vám něco možná nekomentuju, že mám Sukel. Ty vole! Jsem stejnou taktiku teďka, akorát tady dozadu.
No, jsem v prdeli už, to nedám. Konečný. A dopředu a rychle Zeman. Na Koblasu. Koblasa se to podělá. Takový gol nedáme. A hle, Sukel. No, jsme v háji. Říkej, že já jsem nedal ani jeden gol. Ty vole, mě to dneska vůbec nejde. Takže jsem prohrál už 1-0. Hrajou dneska úplně hovno. Jestli chcete se dát šance ligu, tak dáme když tak příští video. Tím vás zdravím. Užívejte víkend a zatím. Čau.